No a tady je magnetický filtr, který teďka budu čistit. A vyčistím i tady ten jednoduchý filtr. Jsou tady vlastně 3 filtry. Mazec. Já jsem chtěl jenom tady ten. Tenhle je tady trochu navíc a tenhle je tady z výroby. Tak jdeme na to. Nejlepší je tady ten. Tak, rozsvítíme si, ať na to vidíme. Tepelné čerpadlo je vlastně v provozu nějaké 3 měsíce. S tím, že je napojené na starý radiátorový systém. 50 let starý. Tohle máme zavřené. Teďka si odšroubujeme magnetickou vložku, která tam drží vlastně ty kovové části. Tak, z tohohle poteče ten bordel. A tady to našroubujeme. A uvidíme, co z toho vyteče. Tak pokračování, a už to teče. Povolil jsem tady vlastně výstup. Teda nevím, kde je chyba, ale voda je úplně čistá. Což je zvláštní, protože jak jsem ji naposledy měnil, tak byla úplně špinavá, hnusná. Tak z tohohle jsem vážně jelen, blázen, nechápu. Jak jsem posledně nevypouštěl radiátory, naprosto černá voda, břečka, hnus. Jak jsem vypouštěl boiler, tak úplně takové prostě usazeniny a tohle tam byly a teďka, když jsme nainstalovali teplné čerpadlo, napustili radiátory, neproběhlo žádné čištění, tak jsem čekal, že ten magnetický filtr zachytí strašně moc bordel, jako jo, že tam prostě ten bordel je v tom topení, ale je to úplně čisté, nechápu. Ten filtr neměl co zachytit, protože tady voda je čistá asi. Normálně ta vložka funguje, je magnetická, všechno jsem vypustil podle návodu. A vypustil jsem takovou vodu. Tady z toho koutu. Tak to mi vysvětlete, jak je to možné. Tady těch pár zrnek na dně je všechen bordel, který byl zachycený v tom magnetickém filtru. Skoro nic. V radiátorech je 400 litrů vody. No a tady je sítko. Tady z toho filtru, to z toho jednoduchého. Úplně minimum bordelu tady.